Ahoj, já jsem Eliška a vítám tě u dnešního videa. Dnešní video budou rady a tipy na střední. A ještě tady, jestli tam nevidíte zrcadlo, tak se omlouvám. Je špinavé, ale já jsem prostě líná prdel ho umýt. Jak už jsem zmínila, tohle video budou rady a tipy na střední. Myslím si, že tohle prostě bude zbytečné video asi, ale já vám to aspoň předám, řeknu něco, si z toho vezmete, nevezmete, to už je na vás. Jako první tady mám učebnice. Nekupujte si učebnice hned, když vám učitelé řeknou, že ji musíte mít, nebo prostě hned ten den, kdy vám to řeknou, protože v půlce září, na konci září nějak tak bývá na vaší škole, nebo aspoň u nás na škole to tak bylo, bývá burza učebnic, nebo tak se to nějak jmenuje. A tam vyšší ročníky prodávají svoje učebnice, takže dost pravděpodobné, že tam tu učebnici seženete a za levnějc, než normálně byste ji kupovali novou v nějakém obchodě, knihkupectví nebo prostě na internetu. Vyplatí se to si to kupovat od vyšších ročníků, možná to bude vypadat jak nevím co, ale ten rok to přežije a vy to buď potom můžete prodat, nebo to přímo už rovnou vyhodit podle stavu té knížky. Já jsem si tak kupovala učebnici do češtiny v prváku, pořád ji mám u sebe, nevím proč, ale mám ji, byla v pohodě. Za stovku jsem si ji kupovala, myslím 120 nějak tak, a je to prostě lepší, když si ji můžete koupit takhle než v plné ceně, třeba za 300 páď, jo, a vy byste si koupili za stovku od vyšších ročníků třeba. Nekupujte si zbytečnosti, kupujte si jen opravdu to, co potřebujete. Pokud víte, že třeba v sešitě v matice jste popsali jenom půlku sešitu, tak v tom sešitě pokračujte. Je to zbytečné, nekupujte si zbytečnosti, ne, vy potřebujete to, nespotřebujete to. Kupujte si jen to, co potřebujete. Můžete si to potom koupit v průběhu školního roku, to jako počká, jo. To jako, že když vám dojde propiska, tak koupíte si potom v průběhu školního roku. Nebo vám dojde sešit, koupíte si v průběhu školního roku sešit, jo. To jako neznamená, že je začátek školního roku, že potřebujete mít všechno nové a kde si co si. Já jsem si letos kupovala dva sešity, jeden A5-kový a jeden A4-kový, a to je všechno a budu pokračovat. Používejte zvýrazňovače, zvýrazňujte jenom to nejdůležitější, co vám přijde důležité, zbytek jako fakt jako nezvýrazňujte. I když vám bude připadat, že toho je moc, co jste si zvýraznili, tak potom, jak si to třeba budete dávat do těch odrážek nebo něco, tak vám to bude připadat fakt jako málo. Takže používejte zvýrazňovače, všechno si zvýrazňujte, používejte zvýrazňovače tak, jak vám to vyhovuje. Já mám třeba diář podle zvýrazňovačů, je to podle barviček, každá barvička je na něco jiného a vyznám se v tom, což je zajímavé. Takže zvýrazňujte jen to nejdůležitější, co vám přijde důležité. Když vám třeba učitelka řekne, že tohle bude v testu, tak si to prostě prosím vás zvýrazněte, abyste na to nezapomněli, abyste věděli, že fakt to v tom testu bude. A jinak zbytečnosti nezvýrazňujte. Chystejte si věci den předem. Večer. Je to nejlepší nápad, když ráno zaspíte, nestihnete se nachystat, nestihnete se třeba namalovat. Chápem se, nachystejte si to, co si oblečete ten druhý den. Samozřejmě může se vám to změnit, ale aspoň budete mít nějaká třeba kalhoty, chápem se. A věci do školy, jakože sešijte učebnice, kde si to si nachystíte taky den předem, aspoň nemusíte vstávat dřív. Přispíte si, je to pro vás lepší, přispíte si a nemusíte řešit ráno, jestli máte ten sešit ve stole, jako v šuplíku ve stole nebo ve skřínce, nebo ho nemáte vůbec, někomu jste ho půjčili. Aspoň to můžete řešit takhle jako večer a budete aspoň potom vědět, že ten sešit máte ve skřínce, nebo ho má vaše kámoška, nebo prostě ho jste ztratili a tak. Je to pro vás lepší, přispíte si aspoň třeba o půl hodinky, nebo podle toho, jak vám to trvá dlouho ráno, a stihnete všechno, co budete chtít. Potom tady mám používat diář. Já používám diář snad už od prváku. Přijde mi to víc zorganizované, když máte diář a fakt se tam všechno píšete, nebo zorganizované. Aspoň já na nic nezapomínám, mám tam všechno, co potřebuju.
A mám tam školu, a jak jsem říkala, mám to podle barviček. Tady mám barvičky, vy to asi nevidíte, ale každá barvička je na něco jiného, takže třeba modrá je na brigáda a ostatní věci, takhle. Žluté je datum, škola, testy a věci do školy je taková oranžová, nebo no, oranžová. Fialová byly praxe. A zelenkavá je to-do list, co třeba mám udělat ten den, a cvičení je prostě zelená. Takhle třeba nějak vypadá ten diář můj. Je to teda na sloupečky, zatím mi to vyhovuje. Teď o práci nějak jsem si toho tam moc nepsala, jenom tak jako brigády jsem si tam psala, nebo tak. Je to levné a dostupné pro všechny, je to taková ta střední verze, ani ta malička, nebo ta velká, je to ta střední, vlete se vám to i do kabelky. Takže tak. Mějte náhradní věci, ať už ve skřínce, v batohu, nebo nevím, kdekoliv chcete, nebo v tašce do těláku, to je jedno. Ale mějte ve škole náhradní věci, třeba spodní prádlo, kor holky, když třeba nečekaně dostanete svoje dny a protečete, tak je dobré mít třeba kalhotky nebo něco s sebou čistého ve skřínce. Ve skřínce máte svoje věci, jste tam jenom vy, je to vaše. Pokud třeba to nemáte se spolužačkou, ale myslím si, že spolužačce to vadit nebude, když tam budete mít náhradní tričko třeba nebo fakt jako kalhotky. Takže je mít dobré u sebe nebo v té skřínce mít náhradní jakékoliv věci. Tohle je bod, nebo prostě taková rada, tip, rada. Přistaňte si a budete mít lepší místo. Když si první školní den přistanete, budete mít lepší místo ve třídě. Budete na lepším místě sedět. Když si nepřistanete, nebo prostě se na to vykašlete a budete počítat s tím, že prostě jo, budete mít i tak dobré místo, tak z půlky nebo ze tři čtvrtě to tak není a budete prostě sedět vepředu, což si myslím, že pro mě sedět vepředu, to je neskutečný horor. Já vždycky sedím tak jako v té předposlední lavici uprostřed nebo někde, je mi to úplně jedno, ale sedím vzadu. Když si přistanete, tak budete mít lepší místo, pro vás tím líp a bude to. Učte se, kdy vám to vyhovuje, dělejte si věci do školy, kdy vám to vyhovuje. A mně třeba vyhovuje učit se a dělat si věci večer. Začít třeba kolem 6. 7. a potom se učit nebo dělat si věci večer. Vyhovuje mi to, pro některé to je nepředstavitelné, že by si měli dělat věci do školy večer. Večer už chcou mít někteří klid, tak si to udělají hned, jak přijdou ze školy, nebo si to dělají před ráno před hodinou, nebo si to udělají ještě ráno, že stanou dřív, udělají si to, napíšou si to a jdou na bus a jdou do školy. Někteří přijdou přímo ze školy a jdou dělat přímo věci do školy a učit se. A někteří to udělají ještě ten den ve škole, třeba v odpoledce nebo někde na obědovce. Nevím, jak vy tomu říkáte. Takže pro vás je to opravdu lepší si najít ten způsob a ten čas, kdy vám to vyhovuje, kdy se vy chcete učit, jak říkám, mě to vyhovuje večer. Se učit a dělat takhle věci do školy. Doufám, že jste si třeba z toho něco vzali, třeba ne. Mě to vůbec nevadí, jenom já jsem vám to tak chtěla jako předat. Držím vám palce první den školy a tenhle rok přežijeme společně. I maturantům držím tento rok palce, já patřím mezi vás, takže to zvládneme společně. Těšte se na takové videa ohledně maturity nebo něco takového. Mějte se hezky a užijte konec prázdnin, poslední dny prázdnin. Mějte se hezky a ahoj.